Chci tě vyzvat k tomu, aby si pozvala ženskost a krásu do svého života, protože mít se ráda, cítit se krásná, pečovat o svůj zevnějšek s vědomou pozorností není marnivost. Ale je to projev velké lásky a úcty k sobě samé, k tomu nejdůležitějšímu člověku, kterého ve svém životě máš.